aspoň částečně. Dobrý den, tak já jsem rád, že jak jsem již vyprávěl, já jsem se těšil na Radovana, protože mě v práci řekli jdi za Radovanem a zeptej se, jestli náhodou by nepotřeboval použít Grálvien. Protože Grálvien je to, co v práci děláme, já jsem z Oraclu z pražské pobočky a Grálvien je vlastně naše snaha o to napsat systém, který bude běžet různé jazyky strašně rychle. Budu o tom mít přednášku zítra a dneska ji zkusím, nebo použiju ty samé slajdy, ale pokusím si ji upravit tak, aby povídala více slajdy a erky. Tak. Já jsem kdysi, asi tak před 20 lety, ještě v minulém století zakládal Medvín, což je vývojové prostředí, ale kromě toho, že to je prostředí, je to taky platforma pro psaní webových aplikací. A tu jsem vlastně navrhoval a do teďka mě je dost zajímá, že Medvín platforma, to je něco pro mě. A v tímto návrhu jsem udělal strašnou spoustu chyb, až jsem se cítil povinen o tom napsat knížku. Já jsem napsal Practical API Design Book. To vám doporučuji, já si občas prolistuji a nestačím se divit, co tam občas najdu. Takže to je krásná věc. No ale od roku 2012 jsem se začal, jsem s Medvínci docela přesklal, nebo já nevím, dělám to render týdnu. A od té doby se věnuji interoperabilitě. Jak mezi Javou, JavaScriptem a i jinými jazyky. A na základě toho a té knížky mě povolali nebo pozvali do Oracle Labs, abych jim pomohl navrhovat Graal a Trafo, navrhovat API a dělat interoperabilitu. A to je vlastně interoperabilita, je to, o čem dneska budu se snažit povídat. Download and install Graalvien. Tak, ví tady někdo, co to je Graalvien? No tak, Františko, děkuji, pánové. Já jsem pro Františka a pro Václava měl speciální přednášku, takže jakoby by o tom něco měli vědět. Každopádně, aha, připojit se k internetu, vyšlo. A teď, když se napíše do vašeho oblíbeného prohlížeče graalvien.org a zrovna vám funguje internet, co má? Nemají tu kabel? Jo, kabel tady mají, ale já nemám konečáš. Hurá! Takže, když zadáte do svého prohlížeče graalvien.org, tak se dostanete na naši stránku, kde je položka Download a zde si můžete stáhnout jednu ze dvou verzí. Graalvien je plně open source a to je ta verze Community Edition a případně nabízíme i verzi pro Enterprise, pro různé firmy, která funguje víceméně stejně, ale občas je rychlejší. Takže pokud vám hodně záleží na rychlosti, tak by ta Enterprise verze byla pro vás a mohli byste si ji koupit. Ale začínat se dá Community Edition, všechno, co budu ukazovat, je vlastně dostupné v Community Edition. Tak, pokud si tu virtuální mašinu stáhnete, tak, to jsem taky špatně, a vidíte, že jsem se nepřipravil.
Tak Graal VM vypadá jako javovská virtuální mašina. Všichni jste se hlásili na Python, přihlásil by si někdo na Javu? Málo, jasně, tak. Neděste se, protože říkám, že vám vůbec nic neznamená, nemusíte mít strach. Není to, vlastně to není důležité. Tak, to přeskočíme. Tak, už máme Graal VM, máme ji staženou, máme ji na disku. Jo, mám vás varovat, že jsem z Oracle a hlavně z Oracle Labs, takže si můžu hodně vymýšlet a kdybyste se rozhodli na základě mé přednášky nastoupit do Oracle a nelíbilo se vám tam, tak to není moje vina, ani Oracle. Tak, jak jsem to zmiňoval, tak chtěl bych povídat o tom, že máme různé jazyky a my s těmi jazyky musíme komunikovat. Python komunita je velmi aktivní, píše neustále, píše velké množství knihoven a vlastně Python se stává tím správným řešením na zpracování velkého množství dat v současnosti, ale pořád ještě zaostává za R-kem. Takže pokud chcete nějaký opravdu vymazlený statistický výpočet, tak ho pravděpodobně najdete v R-ku a ne v Pythonu. I když to se může časem změnit. No každopádně to, že musíme komunikovat mezi jazyky, je víceméně realita. A zatím se to dělá tak, že pustíte jeden jazyk a uložíte výsledek na disk a ten potom zpracujete dalším jazykem. Vy jste jako docela obecný přístup, ale my jsme si řekli, že to uděláme jinak. Že se pokusíme o nějakou radikální inovaci a že prostě než jenom slepovat různé technologie, tak se pokusíme prostě nějakým způsobem dát dohromady, sloučit. A vytvořili jsme docela velkou organizaci v Oracle Labs, myslím, že nás je více než 50 v našem týmu, kde lidé rozumí hardwareu, softwareu, procesorům a obecně se snažíme udělat to, aby bylo jednoduché psát různé jazyky a dělat je rychle. Tohle necháme. Prostě cílem je propojit jazyky. Tak, a teď jak na to půjdeme? Já jsem si připravil demo projekt, ve kterém ukazuju Eratosthenovo síto. A kdo ví, co to je Eratosthenovo síto? Dobré. Ano, jako algoritmus na výpočet prvočísel. A když jsem nastupoval do Oracle Labs, tak mi moji kolegové říkali, že naše implementace Ruby, to je takový programovací jazyk, je 10x rychlejší než jakákoliv jiná implementace na světě. A já jsem si říkal, no prostě jsme dělali telegrafy. 10x rychlejší, to se tedy nemožný, jak jsme to asi dělali. A možná, že na nějakým benchmarku, co jsme si tam někde ukupčili v rohu, tak to funguje 10x rychleji. A když to pustíme normální program, který prostě podrží dlouho, tak přece není možný, aby jsme byli tolikrát rychlejší. No a tak jsem přišel nějakém algoritmu, který může běžet dlouho a napadlo mě právě výpočet prvočísel, protože to trvá docela dlouho, než je všechny člověk vypíše. A tak jsem si napsal ten algoritmus v Ruby, ale Ruby vám ukazovat nebudu, že ne, to je Python. Já jsem si ten algoritmus napsal v Pythonu, později. Tak, Python. A nevím, kde by se mě měl otevřít, tady ne, tady. Tady jsem měl otevřel. Tak, jak ten algoritmus vypadá? Můžu vám vyzvětšit. Jo. Takže, nejprve tam, jo, je vidět, že nejsem úplně zvyklý psát Python. Takže pokud vám to připadá, že jsem si přenesl jisté návyky z Javy, tak je to zřejmě pravda. A ta první část toho algoritmu je generátor přirozených čísel. Ten by měl generovat čísla od dvojky do nekonečna. Potom to Eratosthenovo síto pracuje s již známými prvočísly a řekneme, že nějakým způsobem vyškrtává. Tohle to, co jsem napsal, není úplně to samé. Tohle to používá spojový seznam. Spojový seznam, ve kterém se udržuje již známá prvočísla. A pak tam má metodu AccessNS, kde vlastně dostane nové číslo, které má prozkoumat a probíhá se ten seznam a zkouší dělitelnost. Pokud nějaké existující prvočíslo to číslo dělí, tak toho prvočíslo není. A vrátíme fold. A jinak ho přidáme na konec seznamu. Tak. Pak máme tady příjdu primes,
která počítá, která si vždycky řekne o další prvočíslo toho generátoru, nebo o další normální číslo, přirozené číslo toho generátoru a podívá se do toho filtru. A v případě, že žádné prvočíslo to nedělí, tak ho vrátí, jinak to opakuje. Tak, no a ještě jsem se zapomněl zmínit, že ten náš systém je založený na tom, že se jakoby zavřívá, že dosáhne plné rychlosti teprve až za chvíli. Takže pro jistotu to měření opakuji, vždycky počítám 100 000 prvočísel, vypíš, jak dlouho to trvalo, a opakuji to dokola, aby bylo vidět, jestli se to systém zrychluje nebo ne. Tak, a teď přijdeme na to demo. Udělám Python, asi většina lidí se pak ptá, co je to za verzi, tak 2.7. A zkusíme to pustit, Python, Python. No, tak, tadyhle je jedna smyčka, tadyhle je druhá smyčka. A tady je zase smyčka. Tak vypadá to, že tato verze Pythonu potřebuje asi tak 3 sekundy na to, aby vypočítal 100 000 prvočísla. Tak, a jak jsem říkal, Groundjam, což máme nainstalovanou, tak vypadá jako Javovská virtuální mašina, takže třeba tam najdete příklad Java, ale ten nás teda nezajímá, ale najdete tam i příklad Ground Python. A já ho použiju na to, aby pustil ten samý skript. No, začalo to tak asi na půl sekundě a postupem času se to zrychluje a to je asi maximum. Naše verze Pythonu není zrovna nejrychlejší, ale i přesto je tedy 10x rychlejší než ten standardní Python. Takže pokud byste chtěli počítat prvočísla a počítat je rychle, tak je nejlepší ten program napsat, odladit a pak si stáhnout Groundjam a pustit si Groundjam, aby která vám to vlastně říká. No, to je teda ten ideální stav. Ale jinak samozřejmě musím přiznat to, že ta naše implementace Pythonu je teprve v začátcích a my nejsme ještě úplní v implementaci. Takže rychlost již máme, ale ne všechno, co funguje v normálním Pythonu, funguje i v tom Graph Pythonu. Takže se vám taky může stát, že vám ten program úplně pobíží. Tak. Jo, to, co bych měl ještě ukázat, je, jakým způsobem lze zkombinovat různé jazyky. Tak v tomhle případě já musím udělat, to nemám bohužel připravené pro Python, to jsem podcenil. Nevěděl jsem, že dostanu takovouto příležitost. Takže se musíme podívat na to, jak to vypadá v Ruby a v JavaScript. Takže úplně ten samý algoritmus, co jsme předtím měli napsaný v Pythonu, se teď pokusím napsat ve dvou různých jazycích. Tohle je Python, ve kterém máme generátor přirozených čísel. A ta velká změna tady je, že použiju rozšíření té naší virtuální mašiny, která říká, no, exportuj tuhle metodu pod jménem natural, tak aby ty ostatní jazyky mohly používat. No a tady mám druhou část programu, to je vlastně ten slojový seznam a potom ta velká smyčka a ta je napsána v JavaScriptu. A ta důležitá část je opět tady, je to polyglot import, kdy my si z toho Ruby jakoby vytáhneme ten symbol pro ten generátor. A budeme ho používat pro generování čísla. Takže vlastně máme program, který napůl počítá JavaScript, napůl počítá v Ruby. A to většinou znamená, že tohleto znamená, že se ten program strašně zpomalí, protože když máte přeskočit z jednoho interpretu, třeba z Pythonu do JavaScriptu, tak jakoby musíte po sobě uklidit, zahodit registry, zavolat do jiného systému, v tom druhém systému pokračovat. Tam si zase všechno načtete, něco uděláte a zase se vrátíte zpátky. A pokud tohleto přeskakování je hodně a při generování seznamu přirozených čísel toho přeskakování skutečně hodně je, tak to zpomalení bude opravdu velmi výrazné. Což se ale netýká grázně. Takže já to zkusím pustit. Použiju na to speciální příklad z grázně, který se jmenuje polyglot. Vim polyglot.
Tak. Teď si spustím ten soubor v Ruby a za ním spustím ten soubor v JavaScriptu. Tak. No, a ono to běží a běží to tak asi za 87 milisekund. To je teda díky tomu, že ta implementace Pythonu bohužel ještě není úplně dokonalá, ale cílem, naším cílem by bylo, aby byla asi přibližně stejně rychlá, akorát ji musíme ještě tak najít. Takže GraalVM, ta vize, kterou mi nabízíte, je, že nemusíte psát, nemusíte používat knihovny, které jsou napsané pouze ve vašem jazyce. Pomocí GraalVM můžete do sebe jakoby vcucnout knihovny i z různých jiných jazyků a používat je navzájem. A přitom nebudete mít žádný problém s performance. Máme vlastně jedno, v jakém jazyce píšete a jak je mícháte, my dokážeme přeložit do optimálního kódu všechny dohromady. A kromě toho máme i jako dobrá věc tohoto systému je, že vlastně stačí napsat většinu nástrojů, jako třeba profiler, debugger, jenom jednou, můžete je používat ve všech ostatních jazycích. Tak, celá tato věc je postavena nad něčím, co se jmenuje Graal Compilator. A Graal Compilator vlastně vezme kód, který máte napsaný, převede ho do grafu. A ten graf má vrcholy, které reprezentují jednotlivé instrukce a jednotlivé důležité body, a mezi nimi jsou hrany. Ty červené ukazují control flow, to znamená, běh programu začíná v nule a končí tady v 11. A ta červená čára ukazuje, kudy se má běžet. Ty modré čáry ukazují, jak běží data. Takže na základě toho potom ten kompilátor ví, jakým způsobem může jednotlivé části toho grafu přerovnat, aby z nich vygeneroval něco, co je efektivnější. Takže například jeden z základních typů je vyhodit inicializaci konstant a různých proměnných ven ze smyčky. A tohle všechno se vlastně děje na tom grafu. Ale to, co bych vám chtěl ukázat, je debugování skrz různé jazyky. A já nevím, možná k tomu zkusit na Python. Čím debugujete, když píšete Python? Debuguje tady někdo? Ano, jdete? Standardní Python debugger. Jako, já dělám import po db. Jo, takhle. To by dost takový příkaz, jako příkazový řádky, ne? Většinou je to v těch IDčkách zaintegrovaný, takže člověk prakticky nevidí o tom, že se tam něco pod tím spouští. Jasně, jo, takže jako na pozadí je PDB a je to integrovaný asi v PyCharmu. Jo, PyCharmu. No, tak PyCharmu já nemám, ale to, co bych mohl zkusit, je debugovat třeba v Chromu. To je takový prohlížeč. A... Mluva. Tak, jak se to jmenuje? Inspect. Když pustím ten program a řeknu inspect, tak on mi vypíše URL. A když si ho otevřu v Chrome, tak tohle jsem se skutečně nepřipravil. Mně se tady dopadne. Pustíme to. Něco to dělá. Skáče to od kódu. No, nevím, proč se mě dostalo zrovna tady, ale každopádně to, co vidíme, je Python kód, který je přímo integrovaný do Chromium Tools. To jsou nástroje, které používá každý, kdo si hraje s webem, ale většinou fungují na JavaScriptu. Tak, a to, co my jsme udělali, je, že my jsme to trošičku ohli. Takže nám fungují na všechny možné jazyky, i na Python. Takže kdybyste chtěli debugovat Python v Chromu, tak prostě můžete zjistit, použít Graal Python a použít minus inspect a pak si k tomu připojit DevTools a ono to víceméně funguje. Pro mě ne, by to mělo ukazovat. No, ne, vypadá to jako... Je tady podtržítko, tak to vypadá jako Python. Takže
Takže takhle je možné debugovat. Tak. A vlastně jakoby my jsme napsali ten debugger speciálně pro Python. My jsme napsali obecně pro všechny jazyky, které s Gradlem jsou. A ten Python prostě funguje jakoby sám od sebe, protože všechny ty naše jazyky jsou napsané formálním způsobem a vlastně ty nástroje potom stačí napsat jenom jedno. To znamená, že když se pokusím, to samé i byla tady s tím polyglot příkladem, tak by tam byli schopni dělat to samé i pro ten příklad, který míchá Ruby a JavaScript. Tak. Jo, takže to jsme se dostavili v Ruby. Ok, já se to dál. Jo, takže tu běžíme. Kde to zastavit? Takže dostavili jsme ten JavaScript. A ten nejlepší věc by měla nastavit někde tady, v tomhle místě. Protože když tím dál dostane tady breakpoint, tak tady ten this natural není objekt z JavaScriptu, ale je to objekt z Ruby. Takže já když předtím vlezu rovněž, tak to skočí, tak to přeskočí z JavaScriptu do Ruby. A zase když skočím zpátky, tak to zase skončí zpátky z JavaScriptu. Tak. A tohle byste vlastně mohli dosáhnout i v Pythonu. Příklad na Python. Já jsem si ráno zkoušel něco pro Radovana a bylo to založené na tom polyglot shell. Tak, já to zkusím. Polyglot JVM. Když tomu dám pomočka, shell. Když tomu přidám to pomlčka JVM, tak to běží potom trošku pomalu, ale umí to R-ko. No, postupně času se to i nějakým způsobem zlepší. Tak, tohle to je náš polyglot shell, ve kterém jakoby můžeme interaktivně si hrát s těmi různými jazyky. A když to zmačkne Ctrl-L, tak on ten shell vlastně umí přepínat mezi různými jazyky. Takže teď už jsem tam přeskákal všechny. Je tam JavaScript, je tam Python, je tam R-ko, je tam Ruby. Tak, to co můžu udělat je, udělám funkci josusum, která bude čítat čísla A plus B. Tu funkci vyexportuji, poly.exportSum.josusum. Tak, teď by vlastně ostatní jazyky měly mít přístup k tomuto této funkci. Takže já se přepnu do Pythonu. A musím udělat import polyglot. A polyglot import value. A jméno bude sum. Tak, a to se je jo, který se to nejvyšší a má se to přiřadit do třeba pro mě ne. Tak. A když zavolám S pro 5 a 3, tak je 8. Tak. Ale ta osmička, to se čtení, to proběhlo JavaScript. Co ale můžu udělat, můžu si nadefinovat funkci twice, která vezme nějaké číslo. A já teď jsem enter. A return tohle číslo použije tu funkci S, aby to číslo se četlo dvakrát. Přijím číslo se nepíší. S pro x, x, takhle. Jo, takže twice pro 5 by mělo být 10. Hurá. Tak, a protože někteří z vás říkali, že používají jazyk R, tak teď jsme mohli udělat import. A já jsem udělal export. Aha, když to musím udělat v Python, musím udělat export. Takže to bude polyglot modul export value twice. A right. Tak, teď by ta funkce měla být dostupná jiným jazykům, řeknu se do R-ka a v R-ku uděláme
funkci P a P přiřadíme info slide. Když to udělám print P pro 3, tak by to mohlo vzniknout česku z appu. Tak, a bohužel to je asi tak jako všechno, co můžu ukázat, protože na tu video data science jsem fakt nebyl připravený, to jsem si chtěl rozvědět pozradovat. Tak můžu pokračovat přednášce, ale spíš se vás zeptám, myslíte si, že by se vám jako takovéhle míchání jazyků mohlo k něčemu hodit? Tak minimálně je tam velký potenciál. Pokud ten cross-debugging funguje mezi Pythonem a C++, tak prostě mít nějakou kritickou vypočení část nasunout C++ a pak ji spouštět z Pythonu. Myslím, že to bude mnohem asi pohodlnější než C-types a jiný nějaký momentálně jsou k dispozici. No to je jedině přednášky. Kdyby se dalo něco dělat. Ano, tak kolega říkal, že by bylo úplně super tohleto cross-debugování a tu spolupráci těch jazyků udělat mezi Pythonem a C-čkem. Tak, a nebudete tomu věřit, král jen to umí. Tak já to zkusit najít. Takže z nás tohle máme do sebou. Povídání o tom, jestli typové jazyky jsou lepší než netypované, to si necháme na zůstře. Ale tady je architektura Gradient. Tak, dole je javovská virtuální mašina, ale jak jsem říkal, není moc vidět, takže si nemusíte bát. A nad ní je Graal kompilátor, což je ten, co dělá ty operace nad grafy a vlastně zajišťuje to, že ten program dokáže běžet rychle. A když dáte dohromady tady ty tři první bloky, tak už potom jazyky, které se kompilují do Java bytecode, jako je Java, Scala, Kotlin, fungují rychle. Nad tím máme ale postavený framework, který se jmenuje Truffle. A ten umožňuje psát jednoduše interpretery různých jazyků, jako je třeba Python, Ruby nebo JavaScript. A vlastně tenhle ten Truffle framework je to, co nás drží pohromadě a co nám potom umožňuje k tomu připojovat ty různé nástroje. No a ta část, co se týká C-čka, je ještě postavená nad tím a je to interpret jazyků, co se překládají pomocí LLVM. Kde víte, to je LLVM? No dobrý, to by šlo pár. A LLVM je vlastně systém pro překlad různých jazyků. Třeba když chcete překládat Fortran, tak na to můžete použít LLVM systém. A když chcete překládat C-čko, tak můžete něco, co se jmenuje Clang. A ono to všechno funguje stejně. Nejdřív se z toho programu jakoby přeloží do formy, která se jmenuje bitcode, a ten bitcode se potom překládá dál do kódu, který se dá spustit. Já myslím, že Julia, ano, to byla podtitulku dnešní přednášky, tak Julia se taky určitě překládá přes LLVM systém, jakoby přes LLVM nástroje. Tak, no a to, co my umíme je, že když se překládá, jakoby, když to LLVM překládá v těch svých různých fázích, tak v jedné fázi pracuje s něčím, co se jmenuje bitcode. A když my to tady v té fázi dostaneme a vezmeme si ty soubory s tím bitcoinem, tak my je umíme interpretovat a umíme je jakoby pouštět podobně, jako jsme pouštěli ty jazyky, co jsem ukazoval. A hlavně umíme je míchat mezi sebou. Když interpretujeme to C-čko, tak my u toho ztrácíme asi tak 10-15%, takže to není důvod, jakoby C-čko, když si přeložíte, tak bude pořád ještě rychlejší. Ale když mícháte Python a C-čko, tak jeden z problémů, který tam máte, je opět to přeskočení toho rozhraní mezi Pythonem a mezi tím C-čkem. A my vlastně to přeskočení můžeme úplně eliminovat, protože my to C-čko interpretujeme, Python interpretujeme, takže to můžeme celé zkontrolovat a výsledek může být i více efektivní. Tak, abych to ukázal, kombinování Python a C-čka nemám připravené, ale mám tady připravenou NSWR-ovou síto napsané v C-čku. Tak, jak vypadá? Vypíčka C. Jo, takže. Ne, to znáš, ne. Tak, opět první částí toho programu je generování přirozených čísel. Druhá část programu je spojený seznam,
A jediný rozdíl je, že v C-čku po sobě musíte uklízet, takže nejenom, že alokujeme a pak to za nás někdo uklízí, ale musíme taky napsat release filter, který ten strojový seznam uklízí. A pak je tady primes, to je ta hlavní knička, která počítá a myslím, že main potom měří čas. Jo, tak, na to může pustit C-čku. Už to tady máme. A to běží docela rychle, když je to zoptimalizované, tak 54 milisekund. Ale to, co můžeme udělat, je použít náš LL interpreter, Low Level Virtual Machine, VM z toho vznikalo, interpreter. A můžu říct, že to chci pustit, tak aby to musím pouštět správně. A nebudu pouštět ty soubory tečka C ani tečka O, budu spouštět soubory tečka BC, to je jakoby ten produkt překladu LLVM, který teda už mám připravený od minule. Tak, moment function, no dobrý, takhle by to šlo, jo, ale my tam si musím s tím sávět, a když tady napíšu main.c, tak to zařve, jo, to se nezařve, takhle, main.c, zařve, že se to nedá printovat. A to si budu muset řečit help. Protože se tady nějak přidává lib library. Ano. Takže library, natural, BC, library, filter, BC, library, primes, BC, tak. To je prosím výsledek toho interpretu. Takže 70 až 80 milisekund. V tom případě to ztratilo asi víc než 15%, ale řekněme, že kdybychom to míchali s těmi dalšími jazyky, tak by ten výsledek byl spíš v zisku, než v ztrátě proti poslednímu řeči. Tak. No. Taky dobrá věc je, že my vlastně umíme vzít ten kód a udělat z toho spustitelný exe soubor. Prostě vzít váš javascriptový kód, nebo v vašem případě spíš Python kód a přeložit ho do exáče. A vypadne z toho jeden exe soubor, který potom startuje rychle a běží taky rychle. Takže v případě, kdybyste měli problém s tím, že Python někdy musí načíst strašnou spoustu knihoven a teprve potom něco dělat, tak vlastně celý ten startup proces se dá odstranit tím, že se to přeloží pomocí něčeho, čemu říkáme native image, a z toho vypadne jeden exáč, který už potom jde spustit. O native image budu také povídat a to bude zítra asi ve 4 hodiny. Jmenuje se to Forget Go, Git Go, Java Go. Ne, nechte Go plavat, teď slyští Java, vlastně to je ve čeští. Jo, demo si necháme na příště. A tak já myslím, že mě zbývá poslední 6 minut. Jestli máte dotazy, tak se můžete ptát, jinak ještě můžu povídat o největším problému dynamických jazyků. Dotaz. Měl by dva takové dotazy. Jeden je, obecně v Pythonu je problém s Go Interpret Lockem, který je vlastně znemožňuje použití multithreadingu nějak rozumně. A druhý dotaz je potom, jak ten GraalVM se bude chovat, pokud bych chtěl tam v Pythonu použít nějaký binární extensiony typu NumPy, SciPy, Matplotlib. Jo. Takže dva dotazy. První je, co děláme s Global Interpreter Lockem. Tak ten tam není. Na tom jsme si dali pozor a vlastně díky tomu, že jsme to celé přeimplementovali, tak ho tam nepotřebujeme. A navíc, jakoby, což možná trošičku ukazuje, nebo odkazuje k tomu, co jsem chtěl ukázat, my vlastně běžíme chvíli v interpretu. To znamená, tam by ten Global Interpreter Lock mohl být, a stejně tam teda není. Ale nakonec vlastně my ten interpreter, ten strom toho interpreteru vezmeme a překompilujeme do nativního kódu. A tam už ten zámek skutečně vůbec není. Takže protože už se to vlastně ani neinterpretuje. A další, druhá otázka byla, co děláme s nativními extenzory. No, jak jsem na začátku ukazoval, tak Python vlastně to RSTP-ho si to zvládnul za 200 milisekund, a ne za těch méně než 100, jako všichni ostatní, nebo ty ostatní hodiny. Takže Python je ještě ve velkém vývoji.
tak zatím nevím, pokud to zkusíte, ty nejdělně chcete, tak to může dopadnout dobře, ale taky to může dopadnout špatně. Každopádně cílem toho týmu, který na Pythonu, na Graal Pythonu pracuje, je přesně odladit NumPy a podobné nejtivní knihovny, a to pokud možno tak, aby fungovaly ještě rychleji, než funguje NumPy samotné. Což bude těžké, protože to budou vůči dělat, protože toho přeskakování mezi tím, to, když mám nějakou velkou matici, nebo dvě matice, a teď tady potřebuji nějakou operaci, tak je tam jedno přeskočení do toho Cčka, Cčko udělá všechnu práci a pak je tam jedno vyskočení. A to nebude tak drahé. Zatímco, jakoby to, co jsem ukazoval na tom agrastaténové sítě, to je prostě takhle, že tam skáče z jednoho jazyka zpátky a to prostě při tom přeskakování mezi tím rozhraním těch dvou jazyků by bylo strašně drahé. No, jak to s tím NumPy dopadne, to nevím, ale každopádně, až budeme připravení pro hlásu, že Graal Python je schopný a nevím, aspoň beta verzi, aby mohl být použitelný, tak NumPy fungovat. Děkuji. Otázky? Nějakou problému těch interpretovaných jazyků. Jste říkal, že byste mohli mít vzniknout o největší problémy. Dobře. Největší problém dynamických jazyků, to je A plus B. Protože když napíšete A plus B Pythonu, tak nevíte, co je A, nevíte, co je B, a když to napíšete v R-ku, tak nevíte ani co plus. A dokonce při vyhodnocování A se vám může stát, že se změní definice plus R-ku. Takže jakoby se to vlastně nedá složit. Protože jakoby generovat kód, který počítá s tím, že A může být integer nebo celé číslo, reálné číslo, string nebo jakýkoliv objekt, a B může být to samé. Tak pokud tenhle kód chcete vygenerovat, tak je to pořád if něco, tak dělej tohle. Tak jinak skoč někam jinam. If zase něco, tak zase dělej tohle. A takhle, jakoby to nemůže být rychle. Takže co my s tím děláme? My s tím děláme to, že my vezmeme váš program, napasujeme ho a vytvoříme strom. Kdyby jsme dělali třeba to A plus B, tak tohle ten vrchol by bylo plus, tohle ten vrchol by byl A a tohle vrchol by byl B. A když potom takový ten interpretor skrz takovýhle strom prochází a snaží se ho interpretovat, tak když bude tady u toho plus, tak se říká, no tak co mám dělat? Potřebuju dva operandy, ten levý a ten pravý. Tak ty uzlíku, co jsi vlevo, vrať nám hodnotu. Tak on ví, že to je A, vyčte si hodnotu A a vrátí třeba 3. Teď ten noc zavolá napravo a řekne, tak já bych potřeboval i tvoji hodnotu. Tak to, on ví, že to je Bčko, najde si hodnotu Bčka a vrátí třeba 5. A tenhle ten uzel pak řekne, aha, 3 a 5, tedy to sečtu a vrátí 8. A takhle to pokračuje zase v tom stromu. Takhle to říšou interpretu. Ale ten problém s tím, že tam prostě musíte být připraveni na to, že plus může znamenat plus řetězců, nebo celých čísel, nebo reálných čísel, které má zůstat. Tak co my děláme je, že každý jazyk si nadefinuje nějakou převodovou tabulku typů, které chce primárně podporovat. Tohle je teda z JavaScriptu. Ve kterém pracuje s celými čísly, s reálnými čísly a ze stringy a potom s něčím obecným. To pracuje s něčím obecným, tak to je pomalé. Ale ve většině případů totiž se nepracuje s obecným typem. Když vy někde napíšete A plus B, tak většinou skrz to použití toho programu ty hodnoty bývají stejné. Takže, co my děláme je, že my ten původní strom začneme obarvovat. A začneme těm jednotlivým vrcholům říkat, no, tady tudy běžela celá čísla. Tak se obarví na celé číslo, ty se obarví na celé číslo plus, že se taky obarví na celé číslo, protože jsou všechno celé číslo, to je celé číslo. A takhle se ten strom obarví. A když se tenhle ten kus toho interpretu používá dostatečně často, tak my ho přeložíme. A vznikne z toho nějaký optimalizovaný kód. Samozřejmě, co se může stát je, že se ukáže, že je to špatně. Že najednou se někde objeví místo celého čísla třeba desetina. No a v tom okamžiku my prostě řekneme, aha, tak na to nemáme s tom budovaný kód.
tohle to my zahodíme, přepneme zpátky do interpretu, to je ten pomalý, jakoby korektně napsaný interpreter, který zná celou semantiku jazyka, ale není moc rychlý. A tenhle ten interpreter pokračuje na tom stromu, kde zůstal a řekne, aha, tady se mi objevilo reálné číslo, takže musím přebarvit to mnoho. No a ten plus se musí taky změnit, protože celé číslo plus reálné číslo je vždycky reálné. Takže nakonec, když se to dál hodně často používá, tak to znovu přeložíme, mění to jiné formy, která je obecnější, umí pracovat s reálnými čísly, je pomalejší než ta původní, není tak optimalizovaná, ale pořád je dost rychlá, aby fungovala dostatečně rychle. Tak to je vlastně k tomu problému, největším problému s dynamických jazycích. No, a tím jsme vyčerpali náš čas, já vám děkuji za pozornost. A kdybyste chtěli ještě víc, tak zítra poledne a ve 4 hodiny bude opakování. Děkuji. Protože my ty běží rychleji.
protože používají grála. Java je, mně to vychází asi o 10% výhled. Třeba na tom Aristotelovu sítu je to 10% výhlednější. Ale nemusím mít vždycky. Tam jako záleží na tom, jak to vyjde. Na Java je standardní operátor, to je v JDKčku, ten je to dobrý. Takže na Java občas 10%. A ještě teda je rozdíl mezi Community Edition a Enterprise. Ten díl pro Community Edition je, že na Java by to mělo být tak jako 50-50. A Enterprise Edition by měla být lepším lepší. Nebo aspoň stejně lepší. Jako... Takže to je to, že ten Enterprise Edition by měla. Podivu je, části té technologie se dostávají do Javy. Dokonce, když se stáhnete Java 2 a nevyšší, tak se tam dají použít nějaké překlínače a ten děláte rád. Ale je to nějaká, není to ta nejnovější verze. Pokud jsou to nejnovější verze, to znamená, že to načí, tak tam z toho zhrání jen do toho. Ale jakoby grál už v DDKčku je, protože postupem času se tam asi bude dostávat víc a to bude. Prosím vás. Prosím vás, tady ta učebna, protože není přednášející, tak se bude zavírat a otevře se na pět potom pro další přednášky. Nenašel se vůbec, ne? Kdyby se našel, tak bych snad dovedl. Takže vám volám, prosím vás, co chce. Využijeme.
taky vaše to vypíná, no, to není moje. Ale za hodinu tady, když tak bude stejně ještě diskuze, tak to potom bude.